Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play F1 2016 kariérního módu Samanor Racing Team. Nacházíme se zhruba plus minus v polovině sezóny a to před 12. velkou cenou Německa. Do Německa se dost těším, protože bych rád odčinil tu chybu z loňského závodu, kde jsem dojel tedy 7. Nicméně ještě kousíček před cílem jsem bojoval o příčky nejvyšší, ale po chybě jsem nakonec dojel až 7. 7. místo je sice pěkné, ale přece jenom v tom závodě jsem měl navíc, takže doufám, že bych to mohl napravit a tentokrát skutečně vybojovat určitě alespoň pódium. Takže se na to vrhneme. Nicméně ještě než se na to vrhneme, tak musím zmínit jednu věc. Je to trošku mimo téma, ale je to tak významná věc, že prostě nemůžu si to odpustit. Dnes, respektive v noci z včerejška na dnešek, Jaromír Jágr se dostal na druhé místo v celkovém počtu získaných bodů v historii NHL. Překročil Marka Messiera a před ním už není pouze Wayne Gretzky, který má nedostižitelné kvantum bodů. Je to něco neuvěřitelného a mám z toho strašnou radost. Opravdu druhé místo v historii NHL v podstatě je dnes nejvýznamnějších sportovních soutěží světa. Myslím si, že ho jen tak někdo nepřekoná, alespoň ne v nejbližší budoucnosti, a je to něco neskutečného. Samozřejmě v době, kdy vy sledujete tento díl, už je to trošku starší novinka, protože samozřejmě natáčím trošku dříve, o pár dnů, ale musel jsem to zmínit, je to neskutečné a opravdu Jardovi gratuluju, protože tohle je pro něj a pro celý český národ významná událost. Nicméně teď už zpět k formulím, pojďme se tedy podívat na celkové pořadí, které je velice, velice příjemné. První místo se 183 body a Pascal Wehrlein 8. Pěkně se nám posunul díky těm několika posledním závodům, kdy konečně začal bojovat a bodovat. Takže doufám, že mu to vydrží, protože by se mohl vyšplhat ještě výše. Nicméně, jdeme na to. Tady někde... Ne. Já nevím proč, ale tady v tomto předzávodním menu prostě je nějaký bug, kdy prostě ačkoliv se člověk vůbec nedotýká analogu na gamepadu, tak to neustále jakoby poskakuje. Já jsem se chtěl podívat na tu alokaci pneumatik na tento závod, protože díky typu z vás jsem asi konečně přišel na to, kde se dá předem zjistit, která sada pneumatik je povinná a kterou musíte v závodě mít z těch tří, které jsou na ten víkend jakoby přichystány. Nicméně, když už jsem na to chtěl kliknout, tak mi to přeskočilo samo od sebe o řádek níže, takže jsem se tam vlastně nepodíval. Nevadí. Tak, někdy příště, dámy a pánové, jak vidíte, prohrávám v rivalitě s Kimi Räikkönenem. Máme k dispozici mediumka, softy, super softy a smíšené podmínky počasí na trati, jako vždy. Co týče vývoje, máme krásných 1223 bodů, čili mohl bych to fouknout do efektivity paliva, ale já si myslím, že ještě chvíli počkám a necháme to asi na některou z důležitějších upgradeů. Asi určitě ano. Ferrari před námi, Red Bull za námi, Mercedes čtvrtý. Ale teď už jdeme tady na trénink číslo 1. Guten Tag. Mimochodem, další důležitá informace je, že toto je naposledy, co se jede velká cena Německa. Respektive ve skutečnosti. A bohužel v příští sezóně už se nepojede Hockenheim, čili bude to po dlouhé době poprvé, kdy se nepojede ani jeden závod v Německu, ani Nürburgring, ani Hockenheim, což je škoda. Teď už bude ale tradiční střih a za chviličku se zase uvidíme. Tak dámy a pánové, jsme zpět na konci, nebo respektive na začátku třetího tréninku, ale pro mě je to konec třetího tréninku. Máme tady splněnou aklimatizaci trati,
Máme splněnou kvalifikační rychlost na zelenou, ale beru cokoliv, protože opravdu, jak už jsem se zmiňoval několikrát v tom tréninku, splnit tu kvalifikační rychlost v poslední době je úplně brutální, protože ty cíle týmu jsou neskutečné. Management se nepovedl, ty mini cíle se relativně povedly, 20-25 bodů, takže celkový 100-175 dostupných bodů je fajn. Teplota tratí 34 stupňů, celkem dost. Nicméně, pojďme tedy ukončit třetí trénink. A vrhneme se Pascal 6. Vettel 1.17.5 na softech. Dělá si prdel? Wow. Tak to jsem zvědav na kvalifikaci, čeho je schopen Vettel, pokud na softech, na tvrdší směsi pneumatik dokázal zajet takový brutální čas. Fuh. Hi, it's Emma. Your qualifying goals came up in the board meeting this morning. No, jo. Here's what to expect. Třetí místo nebo výše a porazit Kimiho, nového rivala. Samozřejmě jak jinak. Jdeme tady na věc. Kvalifikace číslo 1 zahájena. Bodíky vývojové ještě šetříme, neinvestujeme do ničeho. Doufám, že si to diváci užijí, protože je to naposled, nebo respektive já to ještě stihnu. Pravděpodobně minimálně jednou nebo vícekrát, samozřejmě v další sezóně. Ale ve skutečnosti už příští sezóně velká cena Německa nebude. Pojďme se tady na to vrhnout. Když myslíš, jdeme na věc. Myslím si, že... No. Nevím, jestli na mediumkách by se mi povedlo zajet čas, abych se dostal do topky. Nicméně teď už je stejně pozdě bycha honit. Už mám na ty super softy. Takže prostě zajedu ten čas. A nedá se s tím nic dělat. Ten úvodní úsek je relativně v pohodě. Tady je první DRS zóna. Přede mnou se to tam trošku začíná štosovat. A vypadá to, že je brzy doženu, tak doufám, že nejsou v ostrém kole a že mě pustí, protože pokud jsou v ostrém kole a budou mě brzdit, tak to je problém. A tady je DRS zóna číslo 2. Jsou tady krátce po sobě. A tady je ta památná zatáčka, kde jsem přišel o důležité body po chybě v minulé sezóně na konci závodu. Takže doufám, že se to letos nebude opakovat. Vypadá to, že jsou asi v rychlém kole, že nejedou takovým vycházkovým tempem. Alespoň jeden z nich. Ty vole! Tak to si zvolil perfektní místo, kde se zastavíš. V závodní stopě. Víceméně. Tak to bylo perfektní. OK, tak na to si musím dávat pozor, ten Nasr se tady rozhodne ve velice zajímavém místě úplně zastavit. Já se tady musím nějak dostat, protože kdybych najížděl úplně vnitřkem, tak ztratím mnohem více času. Tak to by byl frajer teda. No nevím, ovlivní to čas samozřejmě, ano, ale nevím, jestli ho to ovlivní natolik, aby to byl nějaký zásadnější problém. 1.17.4. Tak, myslím si, že tohle je skvělý čas a dostatečný na to, abychom postoupili do druhé části. A to asi bez nějakého problému. No, takže myslím, že to můžeme rovnou ukončit. Už zase ten bug hry s tím přepínáním. Wow, máme double. Pascal mě dokonce ještě přeskočil. Jak vidíte, 1.17 teď zálo mnohem více jezdců. Takže ono to tam bude určitě ještě těsné. A jeden... Wow, podívejte se na to. No dobře, samozřejmě, je to první část kvalifikace, ale i přesto. Mercedesy na 11. 12. místě. Jim jde ta forma opravdu celkem strmě dolů.
což je pro mě jedině dobře. Nicméně pokračujeme do Q2. A prší. Intermediates. Dobrá. Tak na mokru jsem tady ještě nejel. Alespoň ne v této sezóně. V tomto závodním víkendu. Měl bych okamžitě na trať, protože se můžou ty podmínky začít zhoršovat. A už nebude možnost na intermediate zajet čas, budete muset přezout na ty plně mokré. Kde to bude potom pomalejší, takže zkusit ještě co nejrychleji zajet čas. A nebo se to může také změnit opačným způsobem. Může přestat pršet, může trať osnout do konce Q2 a může se začít jezdit na suchých, takže kdo ví. No, myslím, že se můžeme tedy vrátit do garáže. Nevím vůbec na mokru, jaké budou časy dostatečné na postup, čili... 28 už zajíždí Kimi. Posuneme tedy trochu čas, podíváme se, jak se ty podmínky budou měnit, jak se bude měnit má pozice, ale myslím, že ano, tady budu muset určitě zajet ještě jednou. Nicméně, stále to vypadá, že prší, takže určitě se jezdí ještě na intermediate, takže... Dobrá, jede se tedy na další kolo. Protože to, které jsem zajel v úvodu, nebude určitě stačit na postup. No možná, že by to stačilo nějak těsně, ale to už nemůžu riskovat samozřejmě. Takže pojďme na pokus číslo 2. To vypadá dobře, to vypadá velice dobře. To vypadá velice dobře. 1.27.7, což je na vodě, myslím, super čas a tohle by určitě zajistí postup do třetí části kvalifikace. No a uvidíme, jak to bude vypadat s počasím za chvíli. Jak to vypadá ještě s Pascalem? Pascal 7, no doufám, že 1.28.9, no. To je hodně, je to tam hodně těsné, když se podíváte, je to tam opravdu tisícinky, tam dělí několik jezdců od sebe. Takže to je celkem masakr. Dešť se zhoršuje, takže už bude asi těžké nějak vylepšit ty časy, nicméně pro mě tedy druhá část kvalifikace končí a pokud se mi povede kliknout na OK, což je téměř nadlidský výkon, když to neustále samo se přepíná. A Pascal, vydržel, zvládl to, ustál to a skončil 10., čili postupuje do třetí části kvalifikace. Kimi Räikkönen za mnou, ale to není vůbec důležité. Důležité je, aby byl za mnou ve té třetí části kvalifikace, no a jak vidíte, samozřejmě déšť se ještě zhoršil, podmínky se zhoršily, trať je mnohem mokřejší, čili už přichází čas na plně mokré pneumatiky, tedy full wet, a jdeme tedy na to. Lije nám pořádně jako z konve. To asi není úplně ideální vývoj z závodního víkendu, kteří si ti diváci představovali. Ono samozřejmě, déšť, nedéšť, prostě být na velké ceně Formule 1 musí být zážitek, ale vemte si, že vám to asi dokáže dost zkazit ten zážitek z toho, když jakoby lije pořádně a je špatná viditelnost a může se třeba i odložit závod nebo startovat pod safety carem a nevím co všechno, jo, čili opravdu počasí může hrát velkou roli. Pojďme. Yes! Je to sekunda z mého času dolů. To vypadá nadějně, nicméně nemám už palivo, takže další pokus už se mi nepovede a nevím, jak je na tom čas. Zbývají 3 minutky, no ještě bych asi stihl vyjet na trať a zajet měřené kolo. Pascal 9, to je špatné, nicméně já držím první příčku a to, s výrazným náskokem, sekundu a 0,2. To už myslím snad nikdo neohrozí, ačkoliv teď asi všichni pojedou na druhé pokusy. Takže mám takové obavy, že... Intermediates, ne, do prdele. Musím to stihnout ještě, rychle, setup, pneumatiky.
To stihnu, stihnu, když se budu snažit, tak to stihnu. Já už nemám intermediates, mám intermediates. Rychle, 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 já už to nestihnu. Nestihnu to, do prdele, no. Takže dámy a pánové, bohužel, to vypadá na velice špatný výsledek. Protože všichni teďka zajedou na intermediates rychlejší čas než já, takže klesnu o spoustu příček dolů. Takže bohužel sedmé místo, no. To je to počasí zasrané. Ach jo. Já jsem se snažil, tyhle, perfektní čas zajedu. A pak prostě na poslední chvíli najednou se zlepší podmínky. A ne, to je prostě v prdeli. No, tak to mám před sebou pořádný kus práce. Kimi mě samozřejmě bude drtit v rivalitě, protože dojel první. No, tak tohle je špatné. Tohle je špatné. Fuh. Nicméně musím to nechat za sebou, musím se soustředit na závod. Soustředit se, nenechat si tím zkazit náladu, protože samozřejmě čím horší nálada, tím horší soustředění, tím horší výkon. Takže si poslechněme, co nám tedy tým chce sdělit. Páté místo a výše, porazit Kimiho. Nebo srazit Kimiho. To by se taky dalo tímto způsobem vyřešit. 13-15, není to úplně nejhorší. Já jsem snad stáhnul možná. Možná jsem i stáhnul něco, protože on mě v podstatě porazil asi jenom v té třetí části, čili já v první, druhé, takže možná, že jsem nějaké bodíky na něj i získal. Nicméně mohlo to být mnohem lepší. Každopádně už tedy můžu zahájit i vývoj. A pojďme tedy zakoupit poslední, maximální, nejlepší vylepšení motoru na pátou úroveň. A uvidíme, co to s námi provede. Nicméně teď už se ale vrháme do závodu. A doufejme, že to tedy dopadne lépe než v sezóně loňské. Je ovšem sucho a to mě štve, já prostě nesnáším ty přechody ze sucha na mokro, z mokra na sucho, protože člověk prostě se musí strašně přizpůsobit, trvá to chviličku, než si zvyknete na tu změnu. No, to, že Kimi startuje první, není vůbec nic dobrého, to není vůbec nic dobrého. Co se týče strategie, tu bychom si mohli volit libovolně, podle mě. Čili hra po nás chce, abychom vydrželi zhruba 6 kol ze 17 na softech. Dáme si stint 2, dáme mediumka, dáme si stint 1, dáme softy, dáme si stint 2, dáme super softy. A vypadá to, že už nám to automaticky změnilo, já myslel, že tak to je fajn. Ono nám to totiž změnilo i tu zastávku, kdy se má zajet do boxu, což je fajn, že to nemusím ručně předělávat. Takže zhruba v 11. kole bychom měli zajet a potom ve zbytku závodu budeme mít čerstvé super softy. Povinná je tedy sada softu, ty tedy máme, na mediumka kašleme, pokud samozřejmě se nestane nic neočekávaného. Takže OK, dá se to potvrdit, nebo stačí dát back? Stačí dát back, takže pojďme na to. Softy, nazuty a závod může začít. Dámy a pánové, držte si klobouky, za malý okamžik začne velká cena Německa a právě se tak stalo. Odpich dobrý ze sedmého místa a vypadá to, že bychom se mohli podívat lehce kupředu, ale raději jsem zvolil opatrnost, protože tam ta zatáčka je celkem prekérní. To byla chyba. Byla chyba, nesmím si je nechat ujet. To v žádném případě. Všichni kolem mě jsou na supersoftech, takže mají výhodu. Nicméně já to trošičku srovnám bohatou směsí paliva a tady si myslím, že bych mohl zaútočit. Nějak to se mnou škube. Tady drobný kontakt s Jensenem Buttonem. Nicméně povedlo se a přede mnou to vypadá na obě Ferrari. A vedení závodu se ujal Ricciardo, což mě trošku překvapilo, ale samozřejmě ty pozice se tam budou ještě výrazněji měnit.
Dámy a pánové, tady se v prostřihu podíváme na start velké ceny Německa na Hockenheimringu. Jak vidíte, povedlo se mi Leo Lince dostat dopředu. Nijak zásadně jsem se nepropadl, naopak jsem pozici získal, takže start povedený. Nedošla tady k žádné větší havárii nebo k nějakým problémům. Čili jsem se zařadil za Valtteriho Bottase, no a my už se nyní vracíme zpět do živého vysílání. Hned poté, co se podíváme ještě na útok, na dvojútok, tak se mi povedlo dostat přes Williams i přes McLaren. Každopádně mám je, jsem za nimi a to je to hlavní. Neujeli mi, alespoň ne zatím. Tady tuhle zatáčku neumím projíždět, takže tady nějaký čas ztratím. Ale myslím, že je brzy doženu. DRS-ko sice ještě není povoleno, ale brzy bude. A pojďme na to. Tady jsem loni útočil často a zkusím tak i tentokrát v této sezóně. Tady byla spousta soubojů v průběhu tohoto závodu. Mimochodem, pokud jste ten závod Velké ceny Německa loni neviděli, tak se určitě podívejte, protože se to vyplatí. Bylo to super závod. Wow, tak to je masakr. Dobrá, to bylo naivní ode mě trošku. Chtěl jsem se trošku připlést do toho jejich souboje. A dostat je oba dva, což se nepovedlo. Nicméně Kimi se dostal na první pozici a přes Ricciarda jdu i já. Opatrně. Hlavně samozřejmě nesmím být moc agresivní na ty pneumatiky, i když víte, že já vždycky jsem, protože musím ji vydržet alespoň těch 11 kol, abych zvládl na těch supersoftech dojet do cíle toto. S kým jim to zase bude brutální souboj. Kde je Pascal, nevím. Podívám se na mapu, když budu mít chvilku. No, vypadá to, že je na konci první desítky plus minus odhadem. A máme DRS-ko. Máme DRS-ko, v detekční zóně jsem byl pod vteřinu, takže zapínám DRS-ko a jdeme na věc. Ne, tady ještě asi ne. Ale tady. Mám hnedka druhou možnost. Ono je asi tady lepší počkat si na tu druhou DRS zónu a předjet ho až v druhé DRS zóně, protože když ho předjedete v první, tak on bude mít DRS-ko v druhé a vrátí vám to zpátky. Ještě chvíli ponechám bohatou směs paliva a pokusím se Kimimu ujet nějakým způsobem. Do prdele. A Kimi ujíždí. Musím se dostat pod jednu sekundu, abych měl alespoň DRS-ko, což by neměl být problém, to vypadá, že budu za ním kousek, ale nevím, jestli to je pod vteřinu, no, možná, jo, to by mělo být. Ale už brzy budu muset šetřit s palivem. A je to tady, DRS-ko a další útok, jako vždy. Jak jsem říkal, počkám si tady, jenom se přiblížím, tak abych mohl použít DRS-ko tady v té druhé části, bohužel jsem to nevěl úplně nejlépe. DRS-ko aktivováno. A opět útok v této zatáčce. Přepínám směs paliva na standardní. Mám se podívat, jak jsme na tom s pneumatikami. S pneumatikami na tom nejsme nejlépe, si myslím, ale uvidíme. Tentokrát jsem tady neudělal stejnou chybu, takže jsem stále na první příčce. A vylepšil jsem... Vylepšil jsem čas. Já jsem nejrychlejší sektor závodu.
tady zase ta hrozná zatáčka. No, teď se mi projel relativně dobře. Wow, už mám 30 během jednoho kola 10%, tak to je masakr. Roman Grosjean je mimo závod a máme safety car, ale virtuální safety car jenom. Každopádně i přesto dávám do prdele. Dámy a pánové, já to vrátím, protože já jsem se díval zase na pneumatiky a samozřejmě zase mě předjeli nelegálně, protože jsem měl pomalu, protože jsem chtěl, abych nepřekročil tu deltu. Takže musím si přepnout a zároveň jet rychle a zároveň nejet příliš rychle, prostě masakr. Jo, jsem zelené, takže můžu zrychlit ještě. Teď zase musím zpomalit. Až pomalu, abych se zastavil, teď zase najednou musím super zrychlit. Wow, to je prostě masakr, opravdu nevíte, jak máte jet. Teď jedu úplně totálně naplno, 300 km v hodině. Co se týče strategie. Víte co? Ne. Virtuální safety car mi nepomůže. Já jsem totiž na vteřinku zaváhal a říkal jsem si, že pokud by to byl normální safety car, tak bych přezul na mediumka a vydržel do konce závodu a využil tak toho safety caru, ale virtuální safety car vám víceméně nepomůže. Protože tam je ta rychlost mnohem větší než u normálního safety caru. Ano, zpomaluji. Snažím se. Aha, to není virtuální safety car, dámy a pánové, to je normální safety car, do prdele. Tak to musím do boxu, to musím okamžitě do boxu. Ačkoliv bych měl teda zabrzdit, zpomalit. A Vettel mě předjel, takže dávám flashback. Tak to je masakr, tohle je šílený závod. Naprosto šílený závod, především díky mně, protože nevím z jakého důvodu jsem si myslel, že je virtuální safety car, ačkoliv není. Nechápu to. Každopádně musím přezout, abych využil té zastávky, abych využil safety caru. Nicméně přezout na softy nemůžu, to je stejná sada a nemůžu přezout ani na super softy, protože bych s nima do cíle nevydržel. Takže musím přezout na mediumka a doufat v nejlepší. Vypadá to, že ještě nikdo další do boxu nejel. Uvidíme, možná je to chyba velká, samozřejmě není ideální jet s nejtvrdší sadou pneumatik na konci závodu. Ale zase tím ušetřím zhruba 20 sekund v boxech. Uvidíme, co z toho vzejde. Omlouvám se za ty zmatky, které tady vznikly. Za ten chaos totální, který jsem způsobil. Buď byl prostě v úvodu virtuální safety car skutečně a až poté se to změnilo na normální, anebo jsem prostě idiot a nevím. Nevím, proč jsem si myslel, že je virtuální. Takže přezouváme na mediumka. A vypadá to, že Ferrari jde také na to, ale ti bohužel jsou na tom lépe. Tady ta strategie jde proti mně, protože oni začali na softech. A zhruba v tuto dobu by stejně museli zajíždět do boxu na pro softy, takže jim to vyšlo úplně perfektně. Zatracený Grosjean. No, budu s tím muset něco udělat.
budu s tím muset něco udělat. Nastar má také mediumka, takže nejsem úplně jediný, kdo se o tuto strategii pokouší, ale budu ve velké nevýhodě a mám solidně nakročeno k tomu, abych měl stejný nebo horší výsledek než v loňském roce. To bylo těsné. A safety car nám zajde v tomto kole. Neboj se. Jsme teda na průběžném šestém místě, pouze pár vozů nezajelo do boxu. Což je velice špatné. Protože to znamená, že všichni za mnou už do boxu nepojedou a mají lepší setup pneumatik než já, takže to bude katastrofa, Hleda, že bych se rychle dostal před tyto a oni by je blokovali. Závodí se. Bottas má nějaký problém s vozem. Přepínám na bohatosti z paliva a pokusím se zmizet. Ujet co nejrychleji, dokud ty pneumatiky jsou ještě jakž takž v pohodě. A ty časy nebudou tak strašné. Před mnou Palmer a Perez. To je zlé, dámy a pánové, to je zlé. Ale musím z toho vytěžit maximum. Tak, Palmera už mám. A to dokonce doslova. Myslel jsem si, že ho pouze dojedu a povede se mi ho předjet až posléze, ale na brzdy se mi ho povedlo předjet rovnou. No a teď už pouze Checo Perez. A pak už to bude boj o udržení pozice. Boj o zajíždění co nejlepších časů a bránění pozice. Zatím se ani s těma mediumkama nejede úplně špatné, ale to je proto, že jsou čerstvé. Takže drží ještě solidně. No to se začne velice brzy zhoršovat. Tak, pojďme na to. Tohle není úplně ideální část trati k předjíždění. Je to tady hodně úzké. Ale tady, ano. DRS-ko ale nebylo ještě povoleno, takže se pouze přiblížím. A využiju takového, řekněme, přírodního DRS-ka. V tom aerodynamickém pytli za Perezem a myslím si, že ho i tedy přesto předjedu právě teď. No, předjedu ho, ale pěkně to poseru a Perez mi to vrátí zpátky a ztrácím drahocenný čas, který bude na konci závodu velice důležitý. S Perezem prostě nemůžu bojovat, já nemůžu ztrácet čas nějakými bojůvkami tady s Perezem, musím ujet. Dámy a pánové, tady se prostředí podíváme na jeden zajímavý okamžik, můj souboj se Sergejem Perezem, díky kterému se mi povedlo dostat na první příčku a průběžné vedení velké ceny Německa. Tady vidíte pokus o útok na konci cílové rovinky, ale tam je to velice obtížné, tam se útočit v podstatě nedá. Nicméně, alespoň jsem se mu tím přiblížil a jsem už šťastně za ním. Tady se teď dostáváme do té pasáže, kde normálně je DRS-ko, nicméně tady po zajetí safety caru ještě DRS-ko povoleno nebylo, ale i tak se tady dá využít toho aerodynamického pytle a právě tady vyjíždím ze stopy a dostávám se před něj. Nicméně, jak budete svědky, tu zatáčku jsem neprojel vůbec dobře oproti Perezovi, a který mi vrací úder a dostává se tedy přede mě. Souboj ovšem pokračuje a tady na brzdy jsem se mu tam vtlačil a dostávám se před něj na první místo. Ale vypadá to, že se mi asi nepovede jen tak od něj odpoutat. Ne tímto způsobem a ne s tímto výkonem. Každopádně to, že jede dobře, by mohlo být i pro mě dobře.
protože by mohl brzdit samozřejmě Kimiho a spol, kteří se budou před něj dostat taky. Ale vzhledem k tomu, že nebyl v boxech, tak se před něj dostanou zadarmo vlastně. Jsem si tak uvědomil. Myslím, že bohatá sněznám vydrží až do konce závodu, ale zatím ještě slušných pár kol ano. Pereza jsem se trošičku odpoutal, ale další vůz pořadí už je kousek za ním. A ten už podle mě... Jo, to je Vettel, takže tam už samozřejmě jde o jezdce celou hromadu jezdců, kteří byli v boxech, kteří do boxu už nepojedou a kteří budou ohrožovat mou pozici. Ale budu se bránit zuby nechty, Zajímalo by mě, co by se stalo, kdybych do těch boxů pro safety carem nezajel. Což... Těžko říct. Tohle je složitá situace, protože na jednu stranu je to chyba, protože opravdu safety caru by se mělo využít na zajetí do boxu. Ušetříte s tím spoustu času, ale zase... bych se držel té dobré strategie a možná, že by to v konečném důsledku jakoby bylo pro mě lepší. Kdo ví? Odpověď na to najdeme, myslím si, velice brzy. 11. kolo ze 17. a stále držíme první příčku. Vettel má taky medium kasy, až teď všímám. Takže to je fajn. Nicméně je asi o dost rychlejší, protože už je za mnou. Dámy a pánové, Vettel už je přímo za Perezem, takže teď musím věřit v to, že ho udrží co nejdéle to bude možné, ale mám pocit, že tady na té rovince se přes něj určitě dostane skrze DRS-ko a tím započne jeho stíhací jízda za mnou a myslím, že nebude mít dlouhého trvání. Jak vidíte, Vettel už je před Perezem a to je v prdeli. Šetřím palivo. Budu ho potřebovat, jakmile mě Vettel dostihne pro lepší defenzivu. Teď je ale nejzásadnější sledovat Pereze, jestli se stále drží na třetí příčce nebo ne. Jestli už ho dostihl zbytek, protože pokud by se přede mě dostal pouze Vettel, tak by to nebyl až tak velký průser. Rosberg, třetí místo, také mediumka. Tak očividně těch jezdců bylo více, kdo volilo stejnou strategii jako já. To je zajímavé. Nicméně to je asi nezastaví od toho zajíždět brutálně dobré časy. Čtyři kola do cíle. Poneu jsou na tom relativně dobře. Vypadá to, jestli se dívám na mapku správně, tak to vypadá, že před Rosbergem máme solidní náskok. Ano, jak vidíte vlevo nahoře je to zhruba 7 sekund. To si myslím, že na stejné sadě pneumatik by už snad neměl dostihnout do konce závodu, pokud neudělám nějakou velkou chybu nebo Vettel. Takže nechci to zakřiknout, ale myslím si, že to bude pouze souboj se Sebastianem Vettelem o vítězství v závodě. Alonso se dostal na třetí místo před Rosberga, wow. McLaren se nám opravdu zvedá. Myslím si, že skutečný McLaren by se rád také pohyboval na takovýchto příčkách.
3 kola do cíle. A Vettel se blíží. Pascal je bohužel někde hluboko v poli, hluboko mimo body to vypadá. 22 sekund mám náskok zhruba na Pascala, jen tak pro informaci. A blíží se závěr velké ceny Německa. Je to sekunda a 2 desetiny, čili ještě stále nemá Vettel DRS-ko. To bude ještě brutální, dámy a pánové. Omlouvám se, že stále nahlížím za sebe, ale víte, že to tak prostě dělám. Je to prostě reflex a přestat to nepřestanu dělat. A už vidíte šipečku, která znamená, že Vettel je rovnou za mým zadkem. Máme ho za sebou, Vettel už je pod 1 sekundu a může využít DRS-ko, dokonce dvojité DRS-ko. Teď už to bude pouze o brutální defenzívě, čili přepínám na bohatou směs paliva, teda ne teď, až budu mít příležitost. Ideální by bylo nechat ho předjet v prvním DRS-ku a poté mu to vrátit ve druhém. Tak pojď. To je zmetek, to je normální zmetek. On mě prostě nechtěl předjet, on... Podle mě ta umělá inteligence není tak chytrá, aby to udělala schválně, ale prostě... Nepokusil se mě předjet, ačkoliv měl DRS-ko a já jsem zpomaloval. Nicméně ani v té druhé DRS zóně se mu nepovedlo přeze mě dostat, takže uvidíme co příštím kole. Rosberg se vrátil na 3. pozici. Ale to nás teď asi nemusí trápit, protože podle mapky jsou daleko za námi. Wow. Tady neudělat chybu. Tady stačí opravdu maličko a vyjedete celkem zásadně mimo. Dámy a pánové, blížíme se do posledního kola velké ceny Německa. Vettel je na domácí půdě, samozřejmě bude chtít získat co nejlepší výsledek. Pascal asi domácí fanoušky moc nepotěší. Dámy a pánové, tentokrát to risknu. Vím, že bych ho měl pustit v první DRS zóně, abych byl potom v druhé. Já na DRS-ku, ale zkusím jet naplno prostě, protože vypadá to, že mám... Yes! Mám nad 1 sekundu. Nevím, jestli v detekční zóně, ale měl jsem nad 1 sekundu, čili bych to měl udržet i v té druhé DRS zóně. Tady neudělat chybu jako v minulém závodě, v minulé sezóně. Povedlo se. Dámy a pánové, pojďme na to, držte palce, soustředím se na 128%. To nebylo vůbec ideální, ale teď už tady nemá příliš moc příležitostí k tomu, aby mě předjel. Tady ten úsek, tady se bude předjíždět jenom velice těžko, když neudělám žádnou chybu. Dokonce jsem vzal svoje, ne svoje maximum, ale maximum závodu, nejlepší čas v tom druhém sektoru. Dámy a pánové, to vypadá velice nadějně. Blížíme se na cílovou rovinku. Šachovnicová vlajka vlaje a je to tady. Yes! Povedlo se. Tak z toho mám velkou radost, protože tady opravdu jsem si myslel, že jsem to s tou strategií pokazil, že mi to nevyjde, že mě ti jezdci předjedou na konci závodu, ale nakonec to vypadá, že vícero jezdců volilo stejnou možnost jako já, sice zajet do boxu a přesout na mediumka. Takže, máme to za sebou a dokonce jsem za sebou udržel i Vettela, což jsem se obával, že se nepovede. Takže opravdu masivní spokojenost. Další vítězství v této sezóně. Porazili jsme našeho rivala Kimiho a Fernando Alonso na pódiu. Wow. Tak to klobouk dolů před McLarenem. Ale tohle je
hlavní hvězda večera. Manor Formulka. Fuh. No takže dalších krásných 25 bodíků. A utíkám na čele pořadí a začíná to opravdu vypadat nadějně. A skutečně bych o ten titul mohl bojovat. A budu o něj bojovat. A Pascal nakonec na bodech, takže 8. místo, to není nejlepší, ale beru, jakékoliv body od něj beru, takže 4 body fajn. Druhý teda Vettel, 3. Alonso, 4. Rosberg, 5. až Kimi Räikkönen, 6. Hamilton, 7. Ricciardo a body ještě uzavírají Massa a Hülkenberg. Grosjean tedy nedojel. No. Zajímavý závod a hlavně na prvním místě dojetý závod bez nějaké zásadnější chyby. Takže myslím, že jsem napravil to, co jsem spáchal v první sezóně tady na této trati. Takže spokojenost, určitě velká spokojenost se závodem. No a teď se podíváme na průběžné pořadí. 128 bodů, dámy a pánové, to je skvělé. A držíme si stále první příčku a už je to o 61 bodů. Kimi se nám dostal na druhou příčku před Lewise Hamiltona, nebo respektive před Lewise Hamiltona. Mají stejně 137 bodů oba, čili tam je to velice vyrovnané mezi Mercedesy a Ferrari. Čtvrtý je tedy Nico Rosberg, 5. Vettel. Bohužel. Počkat. Už jsem se lekl, kde mi zmizel Pascal, protože většinou je jakoby Pascal zvýrazněný žlutě, jakože je to můj týmový kolega, když to tady v tom celkovém pořadí to tak není, takže jsem si říkal, sakra, on se propadl někde, kde zmizel. Ne, Pascal si stále drží tedy 8. příčku, má 58 bodů a má za sebou oba Red Bulli. Wow, Fernando Alonso, 7. místo, tomu určitě ty body pomůžou z tohoto závodu a pohled... Pohled na průběžné pořádí poháru konstruktérů nám praví, že Manor se dostal do vedení. Dámy a pánové, 256 bodů, o bodík více než Mercedes a vedeme pohár konstruktérů, což je poprvé, tak to je neskutečné, to jsem ani nedoufal a teď budeme skutečně potřebovat každičký bodík od Pascala. Protože ačkoliv si stále myslím, že Mercedes by si to měl pohlídat, nebo Ferrari, tak udělám vše proto, abych dopadl i v poháru konstruktérů co nejlépe. To by bylo neuvěřitelné, získat pohár konstruktérů. Každopádně, dámy a pánové, pro tento závod to je vše. Myslím si, že další pozitivní závod, opravdu se ta sezona vyvíjí velice dobře, jak pro mě, tak pro tým. Bodíku tedy moc nemáme, což se dalo čekat. Co se týče rivality, bude záležet na časech. Vypadá to, že jsem vzal... Wow, tak to je paráda. Tak to překlápím rivalitu na svou stranu, protože tady jsem ho v závodě vydrtil celkem masivním způsobem a razem je z toho vedení pro mě 21-17, což je stále těsné a asi to stále vypadá na remízu. Nicméně není to prohra a to je hlavní. Fuh, kariérní skóre jako vždy. No ale... Teď už se tedy loučím. Děkuji vám všem jako vždy za pozornost. Samozřejmě jako vždy pište do komentů, co si o tom závodu myslíte. Bylo to trošku chaotické, zřejmě, hlavně jakoby v té první polovině. Tam to byl trošku zmatek s tím safety carem, s tou deltou a flashbackem a mým zmatkem, protože jsem si myslel, že je virtuální safety car, který nakonec nebyl a byl normální. Na poslední chvíli jsem zajel do boxu, no ale všechno to dopadlo dobře. Všechno mi to vyšlo. Získal jsem první místo a to je to hlavní, co se počítá. Čili děkuji vám, mějte se hezky a brzy zase u dalšího dílu na viděnou, naslyšenou.